Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou tři tygři. Tři tygři. Po stylu tří mušketýrů jste čtyři, že jo? To není dobré. Tak. Panové, já bych vás tak projel jménama, vždycky ten, kterýho budu jmenovat, se nenápadně ukloní, jo? Dobře. Takže Albert Čuba. Štěpán Kozub. Robin Fero. Dobrý večer. A Vladimír Polák. Vladimíre, to je na sezení, ne na ležení. Tak kdybyste, to převážilo, omlouvám se. Kdybyste si sednul, měli bychom říct, že teda vy máte teď premiéru filmu, že jo? Který se jmenuje... Řekni to. Já to řeknu. Tři tygři ve filmu, aby lidi věděli, aneb jackpot. My tady máme na to trailer, tak se na něj mrknem. Kdybyste seděl, protože... Ne, aby viděli. Tam... Jo, takhle, aby viděli. Ne, nemůžeš se takhle... Ne? Nemůžeš se vykroutit ke mně zadkem. Neruš, já se... Ale přátelé, je tady dítě, jo? To chci říct. Ahoj, ahoj. Ahoj. A má samý jedničky, takže... My jsme tady nedělali nějaký deformace. Ono to. Tak. By pak šel na konzervatoř. Tak takhle nám ukázali krásně. Tak já no. Myslím, že tohle přitáhne lidi. Mělo by to být překvapení roku, jako. Tohle by mohlo být. Ale, pane Čubo, vy jste principál toho divadla Mír v Ostravě, kde vlastně tři tygři vznikly nebo působějí. Jo. Že jo? Jsem, ano. Já měl pocit, že jste tady byl. Já? No. Tady? Ne, to byl opravdu jenom pocit. A byl já tady, někdo z vašeho divadla? Já. Ano, Štěpán tady byl tady dřív než já, což nechápu, protože principálem jsem já. Já teda nemám problém s egem, ale tohle mě trošku zasáhlo, takže já jsem byl někde jinde. Nevím, kdo tady byl, ale já ne. Ale vy jste si to divadlo pronajal přece. No, na začátku, jo. To bylo kino původně, nebo bylo, jak to bylo? Bylo, jo. Já jsem si, já vím, že jsem tady s někým obdivně o tom mluvil a myslel jsem, že jste to byl vy. Jsem byl já právě, no. Jo. Jste byl vy, jo. Já chápu, že my jsme si hodně podobní, ale... Jste. Vy jste teda hezčí, ale jinak jako... Děkuju. Podobný. To nebylo na mě? A vy jste stejně starý? Prosím. Jestli jste stejně starý? On je o 15 let starší. Opravdu? Tady vidíte, co dělá životospráva, no? No. Vypadáte oba stejně, asi si dává víc šalátku. Spíš odvodňuju, jako. Nebo odvodňuju. Je pravda, no. Že já málo cikám, no, to je no. Ale hodně kaká, to je pravda. Nebojte, přijde věk, kdy budete pořád cikat. Já... Tak, jestli vás můžu poprosit, já na vás nevidím, že byste vždycky udělal gesto, když mluvíte na mě. Já to udělám jinak, já na vás mluvit nebudu. Dobře. Je to dobrý. Já se tady neumávám k smrti kvůli tomu, že vy jste si blbě sednul. Hele. No ale můžeme udělat to, že se zrotujete, jako že se třeba posunete. No, ale co by mě zajímalo, tak tohle je film a předtím jste dělali v době té karantény takový skeče a videa. Tak kde je ta iniciativa? Pokaždý někdo jiný? Nebo jak to máte vy? Jak to byste to definovali vy? Vy na mě koukáte teda, promiňte, úplně úžasle. Já jsem vás neviděl strašně dlouho. No. Já myslím, že nikdy. Ne, naposledy, když byla Saxána v televizi, jo. Tak jsem vás... To mě těší, že mě pořád poznáváte. Je. Ne, myslel jsem, jak to je, jestli máte nějaký řád na to, nebo je to tak nahodilý, nebo někdo je spíš iniciátor, někdo ne?
Tak řekni, Bertíku, když už je to tak většinou dělat. Jako já přijdu s nějakým nápadem. To jsem nemyslel. Řekni pravdu. Ne, kdokoliv přijde s nějakým nápadem, pak někdo může říct, že je třeba blbej, to jsem většinou já, a snaží se prosadit ten svůj, což je většinou můj. No tak ale vy jako principál jste asi mýval výhodu, ne? Ze začátku určitě, ne? Jako v čem? Jo, no, že jste... Pardon. No? No ne, to byly super schůzky, jakože Bertík říkal, že přijďme společně do kanceláře, a tam svobodně vyjádříme každý svůj názor a podle toho uděláme nějaký konstruktivní výsledek a z toho natočíme. A já usoudím koho, propustím tak. Z divadla nebo ne. A my jsme si tam sedli, každý jsme to jako řekli a potom jako začal mluvit Bertík a vlastně už to měl všechno vyargumentované, protože si to celé nachystal cestou z Frýdku do Ostravy. A my jsme to potom jako slyšeli a bylo to... Jako když se díváte na nějaký právnický seriál, jako potom to jo, bylo... taková přednáška a uzavřel no, to nějakým já jsem totiž mýval taky samé jedničky. Jo? Co? Ne. Ty jsi z Frýdku? Ne, bonzuj! To není možné. Kdo měl ve Frýdku samé jedničky? No tam právě... To právě je možná jediné místo, kde je mohl mít. Jako v tuto chvíli vím o dvou lidech, kteří se dlouho do Frýdku místku nepodívají. Sorry. Jste jeden z nich, jo? Moje žena je svý, vy asi nevíte, ty tam budou dělat po mně. Jo, ty vlastně. Ne, my víme. Vy nevíte, s kým mluvíte? Víme. Já jsem vaše to nevěděl. Vaše žena má na konzervatoři fotografii na tabulici hned nade mnou. A to jde ještě o to, až tam budou uklízet, aby vás dali do hajzlu. Ale ta tam bude mít pomník, bude náměstí Ivany Chýlkové a takovýhle. Takže mě neříkejte jako ve Frýdku, co já můžu, ne? No to já, samozřejmě. A když tam jedu, tak starosta je na nervy. Chystá červený koberec a tak. Ale ne, tak je možný. Podívejte, já znám i případy, kdy se rodiny stěhují do takových míst, kde je šance, že to dítě bude líp prospívat. Třeba to byl váš případ. Myslím si, že ne. Ne? Ne, my jsme se moc nestěhovali. No možná rovnou radši tam zůstali, naopak by chtěli jinam a říkali, tady bude mít samý jedničky. Ne, já jsem neměl samé jedničky. Ne. Já jsem si teď vzpomněl. Já jsem možná alibista. No počkejte, ale tak ty nápady, to jste mi moc hezky vysvětlili, za to jsem vám vděčný. A pak je ta realizace, že jo? Jo. Že se jde ven někam nebo do nějakého prostředí a teď se to natáčí. Tak na to někoho máte nebo si do toho mluvíte sami? Jo, tam je lidi. Všichni jsou příbuzní od Bertíka. Jo. No, konkrétně kameraman, ano. Jo, jak je příbuzný od něj? To je můj synovec. Od jo. Bratra syn. Já vím, co je synovec. Jo! Já pro jistotu, protože ten Frýdek místo asi nejste zvyklý chodit do takových pořadů, ale já vím, co je synovec. No ne, tak většinou je to tak, že prostě se vymyslí nějaké to téma, tak demokraticky, že to Bertík vlastně rozhodne sám. Potom se vybere to prostředí, kde by se to mohlo točit, tam už s produkcí, kterou máme, ta to zařídí. A my tam jdeme a většinou tu inspiraci jako lovíme už v tom prostoru. V tom prostoru. A mě by zajímalo, kdo z Bertíkovy rodiny dělá produkci teda? Nikdo. Já spíš přemýšlím, kdo nedělá. Jo, aha. Ne, nikdo, tak ne, jenom, nikdo. Bertík, jenom Bertík. Jenom Bertík. Jenom Bertík. Jenom Bertík. Jenom Bertík, no. Jenom Bertík. No tak to zase si to Bertík tak neuzurpuje, protože ty rodiny si většinou hlídají produkci. No ale tak někdo teda je aktivnější a někdo se víc veze. Kdo z vás se tak spíš veze jako? Nedávej tu ruku tak, když mám přímo to... Nebo byl šťastný, že se po letech může přihlásit. Jo. No, ale vypálil mi rohovky tím, když... Jsem si dal deodorant. Vy to necháte na těch kolezích, jako co vymyslej, nebo ta... Je pravda, že jako co se týče těch jako vymýšlení různých skečů nebo psaní scénářů, tak jsem nejméně aktivní. Jo. Protože jsem tak nějak jako zjistil, že mi to úplně nejde. Že to není vaše parketa. No já radši budu hrát divadlo nebo točit ve filmu, no, ale nechci se mi nic psát. Ono je to lepší, než ty, co si tohle to neuvědomějí a hrozně píčou pořád. Mm. A chtějí, aby se to ještě realizovalo. Já jsem jenom napsal dvě knížky, jestli to někoho zajímá. Vyšli mi. Proč jste jako hned napad publiku? Oni ti to hned vrátili, protože... S svýma dvěma knížkama. To nezajímá vůbec. Napsal dvě knížky, jestli to někoho zajímalo. Kdyby to někoho zajímalo, tak on napsal dvě knížky. Aha, nezajímalo, tak pojďme na... Ne, a takhle, ty, co je to zajímalo? Ty je maj. Jo. Kdo má tu knížku? Tak nestýjte se, zvedněte tu ruce. Ty vole, nezajímalo to nikoho. Nikdo. Tři tygři taky děláte vystoupení v divadle Mír, ne? Ano. Kromě ještě jiného repertoáru.
Přesně tak, vlastně v divadle Mír se normálně hrají klasické komedie, klasické představení a jednou za čas si tam uděláme takovou tygří show. Jo. No tak to je, a je to taky milý, že to je z té Ostravy. K Ostravě to patří. Ostrava vždycky jednou za čas přišla s něčím úplně novým. No, činoherní klub vzniknul z Ostravy. Ano, ano, pan Kačer, paní Divíšková. No, ano. Tam přišla celá parta. Celá parta. Kolik tygrů. Hmm? No a to ti havíři taky kolikrát přišli, jako šli do Prahy a od té doby máte metro. Jak jste se hned odtáhl? Od té doby máte metro. No. Vy jste takovej ten venkov živý města, jo? Ne, to mě vždycky říkali na venkově a chleba nebyl, ale já jsem říkal, tak město nemá co jíst. Ale... No ale od té doby máte metro. No, tak... Ano, tak oni se první ty štoly museli učit dělat, pak tam měli ty koleje, jezdili tam ty vláčičky. No, já vím, jak vypadalo budování metra. No ne, já nemluvím o metru, já mluvím o tom, jak měli v Ostravě ty štoly, jak tam kopali to uhlí. A pak jenom tu techniku přenesli a místo havířů tam jezdí ti Pražani. No, to je takový vaše třídní vidění, ale... Hele, vy jste se tam všichni narodili? Já jsem Bohumín. Bohumín. To je kousek. No, já jsem přímo, můj pradědeček i to uhlí tam kopal. Jo? Já jsem to ošidil, já jsem Zlínský kraj teda. Já jsem se narodil ve Valašském Mezříči. Čili náplava. V podstatě jo, no. Ale už mám trvalé bydliště v Ostravě. To neznamená, že nejsi náplava. Já vím, ale jako... Jenom chci říct, že jsem zradil vlastně svůj kraj. No však dobře ti tak. No. A co Bertík? Střinca. No tak to taky vedle, no. Jo. No, tak to tam je všechno, tak. No ale tak ono, dneska už tam tolik horníků není, ne? Mm-mm. Tak už žádný, už tam nejsou, jsou, doly jsou zavřené. Zavřený? Což je kus Ostravy pryč teda? To je historie dneska. Úplně ten zasloužilý tón si dostal. Jemu se dostal mour do hlasu. On to tak dělá vždycky. On je ale fakt, jakože... My jsme se teďka nedávno dívali, že Ondra Vetký slavil nějaké 60. Nějaké jedny. Já asi nevěděl popravdě, kdyby Ondra Vetký slavil třeba už páté 60. Ne, jedny. V době jsem to... Ano. Že 60. A všichni jsme se dívali na tu fotku a řekli jsme, tyjo, vypadá no, prostě fakt dobře. Jako naš, vypadá jako výborně. No tak záleží, jak stará byla ta fotka, no. A vy máte ve stejný rok, ne, narozeniny? Což do držky? Ondra Vetký slavil 60. Jo, ne, počkej. Vava má 45, no, ještě. No ale vypadáš na 70. Ne. Ale jako zdravý, sportovně, energický 70. No to je jako... Říct. Pozor. Otázka, jak se kdo cítí. Už vím. Vy jste zápasník, profesionální. Vava dělá aikido, dělej, zbij ho. Tak počkej. Jo. Ne, on že dělal. Aikido. Cesty harmonie. To je tisíce až... Jo, tak když uviděl Attilu, tak začal mluvit o harmonii, ale... Ale to je tisíce pohybů, které prostě ale jsou... Ale tak ona mu kažte ty pohyby na Attilovi. Ser na pohyby, napalte mu je. Ne, takhle to nefunguje. Vladimír se strašně stydí. On vás chce vyzvat na oktagon. Skočím z toho vašeho důseláku. A tak skončí ten život nějak kreativně. Ale hele, jestli chcete, já to za vás můžu vyprovokovat. Já to udělám. Ne, mám mu říct, co jste o něm říkal, než přišel. Víte, co říkal Vladimír o vás mámě? Ne! Au, ne. Au, tohle chce dělat vám. Jo, to jsou... No a teď to samý dáme s Attilou. Nebudu. Ale jako jenom malinké... Vláďo, počkej. Co? Nenech se přemlouvat, Attila je profesionál. To nejde, to takhle nefunguje. To takhle nefunguje. Tak ho trošičku... Ale já bych vůbec nevěřil, že nějaký sport dělá. Já jsem to chtěl doříct, to je aikido, je tisíce pohybů, miliony pohybů, z nichž 99% se vůbec v boji nehodí. Jsou teda ty pohyby, když jsou? No na tu kosmickou cestu harmonie. Tam? Ale vypadá to jako Parkinson. To je jenom, že Attila sedí vedle mě.
Tak. Aikido to je nějaký japonský? Japonské bojové umění. Z nich a proč? Teda většina se k tomu moc nehodí. A proč? Steven Seagal, ano, to dělal. Jo, Steven Seagal. No, no, no. Takže když jste se dívali na akčňák, se Seagal... Jsem se spotil, že jsem si představil. A to máte z toho Aikida, ale... proč je Aikido bojový umění, když se s tím nebojuje, jako? No, protože hledáme tu kosmickou cestu harmonie. A při té příležitosti se může stát, že tomu, kdo je zlý, zlomím ruku. Když spí třeba, nebo tak. Ale mohl bych Attilovi něco ukázat, co by ho třeba, co by jemu pomohlo v boji. Třeba. Dobře, já to odpískám. Ty vole, ty chceš pomáhat mistrovi světa, ty? Attilo, berte máme to takovou, co se může... Já vám to odpískám. Co se vám může... Normálně. Co se vám může hodit, no? Jo, co se, takhle, se vám stane? Aby to nebylo nereciproční. Ano. Vy ukážete Attilovi a Attila pak vám. Když vás někdo takto chytne, jo, tak třeba umíte lecos, ale kdyby byl moc silný... To máte na cikání. To je plena. Tak když mě takto chytíte, byť jste silný, tak já tímto natáhnu tuto šlachu, což vlastně, já dělám tento pohyb, což vlastně i to zabolí. Protože není důležité, co má člověk tady nebo tady. Tohle to máme všichni stejně. Ještě raz, ještě raz. Abyste takový povídále hodně. A zabolí ma tu privadla. To je ale proto... Attilo, to je proto, že se vám líbí. Tři tygři! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.